Čakec lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa z našich tutoriálů z Unity. Tohleto video tady nebylo už přes dva měsíce, takže si myslím, že je na čase pokračovat. V minulosti jste se už naučili dostatek věcí, fakt hromadu věcí, už jste se naučili, jak pracovat s tlačítky, to je tadyhle to napravo, že na to můžete kliknout, jak můžete udělat zobrazování panelů, scrollování panelů, jak můžete udělat resetování levelů, že když hodím tadyhle reset, tak se mi přepne scéna. Tyhle ty všechny věci už umíte, ale doposud neumíte z mých tutoriálů nic pořádně praktického, co se týče 2D. Dneska si ukážeme, jak udělat pohyb. Dělám ho tak, že když zmačknete tlačítko, tak hra zaznamená, že ho držíte a postupně zrychlí vaši postavičku. Přičte vektorovou rychlost. A můžete si zároveň upravovat modifikátor který znásobuje tu vaši rychlost. To znamená, kdybych já teďka ten modifikátor zvedl, tak bych běhal rychleji. Dá se to použít třeba pro sprint, nebo na to, abyste si regulovali, jak rychle se hráč pohybuje. Chtěl bych vám ukázat takovýhle pohyb z vrchu dolů a i pohyb prakticky jenom v tom 2D z boku, že bychom se mohli hýbat jenom zleva doprava. Já mám vytvořenou úplně novou čistou scénu v druhém projektu, který mám na testování a začneme tím, že si vytvoříme nějakého našeho hráče. Uděláme si jenom krychličku, která potom se bude hýbat podle toho, co jí zadáme. Takže klikneme vlevo pravým tlačítkem a zvolíme 2D objekt, sprites, a zvolíme square. Tenhle ten square, tenhle čtvereček, bude teďka náš hráč. No a co my teďka budeme potřebovat pro toho našeho hráče, aby se mohl hýbat? Budeme potřebovat přidat komponent, takže klikneme na add component a napíšeme tam rigid body a zvolíme 2D. No a rigid body 2D nám prakticky vytvoří jakési tělo, pro toho našeho hráče, které nám umožní s ním hýbat. Zároveň, kdybych teďka klikl na play, tak by náš hráč měl zmizet z obrazovky, protože na něj působí gravitace. To se právě hodí do těch her, kde máte ten 2D pohled z boku a potřebujete, aby vaše postavička byla ovlivněná gravitací třeba při výskoku. Takže můžete tu gravitaci upravovat tadyhle tím Gravity Scale, které zesiluje nebo zeslabuje gravitaci. Pojďme si teď tomu našemu hráči přidat nějakou zem, na kterou bude moct spadnout, o kterou se bude moct zarazit. Vytvoříme nový 2D objekt Sprite Square, ten si pojmenujeme třeba Ground, upravím mu zase jeho umístění a jeho šířka bude nějakých 10 bodů a jeho výška bude 0,5 bodů. Bude to takováhle čára, o kterou se náš hráč může zarazit. V téhleté čáře musíme přidat takzvaný Collider. Tohle slovo už jsem zmiňoval na začátku, takže klikneme Add Component a dáme Box Collider. Co tohle to udělá, je, že nám to vytvoří Teďka to není pořádně vidět, ale pokud já bych malinko upravil některé hodnoty, vidíte, že je tady taková zelená čára, která nám vyčnívá z té naší země. To je ten collider, je to právě hranice toho našeho objektu, za kterou se nejde dostat. Je to jakási stěna. No a to samé teďka přidáme i našemu hráči. Dáme add component, collider, box collider. Nezapomeňte zase zvolit Box Collider 2D, protože jsme ve 2D prostoru. No a teďka, kdybych dal play, tak náš hráč spadne a zarazí se o tu naši zem. Pokud byste nechtěli, aby hráč byl ovlivněný gravitací, tak ten gravity scale, který tady vpravo máme, nastavíte na nulu. To používám právě pro ty 2D hry z pohledu z vrchu dolů. A aby nedocházelo k bugování toho našeho Collideru, tak nastavíme v Constraints Freeze Rotation Z. Protože nechceme, aby se ten náš objekt mohl kutálet takzvaně. Pokud bych ho totiž otáčel po Z, tak vidíte, že se začne takhle kutálet a ve chvíli, kdyby se střetly ty dva kolajdry, Může se stát, že ten náš 2D objekt se začne takhle nečekaně točit a tomu chceme zabránit, protože to by mohlo ovlivňovat ten náš pohyb a to fakt nechceme. Tak, já už jsem si vytvořil nový skript, který bude sloužit k našemu pohybu. Pojmenoval jsem si ho Movement Tutorial, vás se může jmenovat jenom Movement, jak potřebujete. Kód bude k dispozici v popisku videa pro moje takže tam kliknete na odkaz, který vás přesměruje na Buy Me coffee, a pokud jste mě podpořili donatem od jednoho eura nahoru, tak vám to zpřístupní tenhle ten kód. My budeme chtít do našeho skriptu vepsat několik věcí. První bude public float speed. Speed bude speed modifikátor. Speed modifikátor bude ovlivňovat zrychlení nebo celkově rychlost pohybu vašeho hráče když budeme sčítat vektory pomocí toho zmáčknutí šipky. Dál budeme potřebovat public rigid body 2D. To si pojmenujeme player. Tohle to je ten náš rigid body, to tělo našeho hráče, které jsme si vložili v Unity, které ovlivňuje tu gravitaci, jeho hmotnost taky ovlivňuje, to jestli se může otáčet po nějaké ose, tohle to bude sloužit právě k tomu našemu pohybu. A abychom mohli vnímat a kontrolovat i tu rychlost pohybu našeho hráče, tak si tady vytvoříme další proměnu, která bude public float move input x. Znova připomínám, že proměny můžete mít pojmenované jak sami chcete, já je pojmenovávám takhle jenom pro tohleto video. Move input x bude hodnota, která bude držet zrychlení toho našeho hráče v horizontálním směru, to znamená zleva do prava nebo zprava doleva. K tomu si přidáme ještě jednou ten Move Input, pomocí ctrl jsem skopíroval řádek, a ten se bude jmenovat Move Input Y. Protože ještě než přijdeme právě ke skoku a k celému tomu pohybu z 2D pohledu, který je o něco složitější než ten z vrchu dolů, tak si právě ukážeme ten z vrchu dolů. No a my si teďka dosadíme toho našeho hráče, Můžete to udělat v Unity v tom našem editoru, ale v minulých videích jsem už ukazoval, jak můžete hledat nebo dosazovat proměné nebo objekty i pomocí kódu, takže uděláme to oběma způsoby. Tady si přidáme teďka do funkce Start, takovou pojistku, že kdybychom náhodou zapomněli dosadit to naše tělo, tak nám ji to samo vyhledá. Jelikož tenhle ten skript budeme potom přiřazovat tomu našemu hráči, tak tenhle ten skript automaticky bude umístěný pod tím objektem hráče. To znamená, on bude schopný zaměřit se sám na sebe, sám sebe vyhledat. Takže my napíšeme player rovná se object. To znamená zaměř herní objekt, pod kterým je tenhle ten skript umístěný, to bude ten náš hráč. Tečka get component, uděláme tuhle tu ostrou závorku, tu uděláte pomocí alt a čárky, uzavřete ji pomocí alt tečky a napíšeme rigid body 2D. Pak uděláme klasické závorky a hodíme středník. Tenhle ten řádek říká našemu kódu, hele, jakmile začne ta naše hra, tak se zaměř na objekt, ve kterém se nacházíš, respektive ve kterém se nachází tenhle skript a seber z něho tu naši komponentu rigid body 2D, a dosadí do té naší proměné player. No a teď budeme využívat funkci update, ale nebudeme využívat tuhle tu klasickou funkci update, protože tahle ta se updateuje každý snímek. Ale my budeme chtít jinou funkci, která se bude jmenovat Void Fixed Update. Unity už ji má předem vytvořenou a Fixed Update slouží k tomu, že má zafixovaný počet updateů za jednu vteřinu. Důvod, proč používáme ten Fixed Update, je, že když potom tu hru vydáte, tak každý hráč, co ji bude hrát, bude mít stejnou hodnotu toho updateu, tu, kterou jste si sami nastavili pro ten projekt. Kdybyste to dali do obyčejného updateu, tak když hráč bude mít 100 snímků, bude se mu to updateovat rychleji, bude třeba zrychlovat rychleji, než když tam bude mít těch třeba, já nevím, 50. No a my teďka budeme chtít upravit ty naše hodnoty move input, to x a y, co jsme si nastavili, takže napíšeme move input x se bude rovnat input get a do závorky napíšeme do uvozovek horizontal. Co jsme tomu teďka řekli? Každý ten fixovaný update z Zdetekuj, jestli hráč drží šipku nebo tlačítko, které ovládá pohyb po horizontálním směru, to znamená doleva nebo doprava, takže šipku doleva nebo doprava, a uprav hodnotu toho našeho move input v závislosti na tom, jak dlouho ji drží. No a můžeme si to teďka zduplikovat. Move input x přepíšeme na move input y a horizontal přepíšeme na vertical. Tak pojďme ty hodnoty využít k tomu, abychom upravili pohyb toho hráče. Takže napíšeme player.velocity, to znamená rychlost, nebo to zrychlení, se bude rovnat new vector2, to, to znamená 2D vektor. No a my budeme chtít upravit tu rychlost, takže tam dosadíme move input x krát speed čárka, move input y krát speed. Já už jsem přešel zpátky do Unity, reloadnul jsem to, takže klikneme na našeho hráče a ten skript mu přetáhneme. Teď se nám tady vypsala ta hodnota speed. Tu nastavíme do začátku třeba na nějakých 5. Budeme potřebovat to RigidBody2D, ale jelikož to už máme v tom hráči nastavené, tuhle tu komponentu tak se nám sama dosadí při startu naší hry. Teoreticky můžu drapnout hráče a teďka přetáhnout do toho RigidBody2D, ale já to schválně neudělám, abyste viděli, že to udělá za mě. Já teďka hodím play a měli byste vidět, že hráč bude pomaličku ovlivňovaný gravitací, protože tu jsem v tom našem Rigid Body 2D nevypnul, ale ve chvíli, kdybych teďka začal hýbat šipkami, tak vidíte, že se náš hráč pohybuje a že je to krásný smooth pohyb a že když půjdu doleva, tak náš hráč nezastaví na místě ve chvíli, kdy pustím tlačítko, ale pomaličku bude zpomalovat. Zároveň, kdybych právě zmáčknul víc těch inputů na jednou, víc tlačítek, tak se nestane, že to najednou začne ten jeden směr ignorovat, ale bude to takhle krásně přecházet. A vidíte, že kdybych se teďka dotknul toho našeho kolajdru, který tady máme ve tak mě to zarazí a nemůžu dál projít. Ve chvíli, kdybych se v úzovkách rozběhl a narazil do toho našeho Collideru, který tady máme, tak mě to občas tak malinko zabugne, že se jako kdyby tak probugnu skrz ten Collider. Tenhle ten problém se těžko řeší. Dá se vyřešit třeba tím, že vytvoříte fyzický materiál, nebo respektive fyzikální materiál, který potom dosadíte do toho vašeho Rigid Body. Pro vás, kdybyste si chtěli vytvořit vlastní, kliknete pravým, dáte Create Zvolíte 2D physics material 2D. To vám vytvoří právě tenhle ten nový fyzický materiál, který bude ovlivňovat vlastnosti hráče jako třeba friction, což je tření, nebo bounciness, což je, já bych to popsal jako skákavost nebo odráživost. Já tady mám právě vytvořený ten nový materiál fyziky, ve kterých mám obě dvě tyhle hodnoty nastavené na nulu, aby to co nejmíň ovlivňovalo můj pohyb a celkově to srážení s objekty. Takže my si teďka klikneme na našeho hráče a přetáhneme mu do Rigid Body 2D tu naši fyziku. Tak jo, tím umíte hráči udělat pohyb 2D z vrchu, ale pojďme teďka udělat právě ten pohyb z boku, ve kterém zkusíme hráči nastavit i skok pomocí mezerníku. K tomu si nahoře přidáme novou proměnou, která bude public float a bude se jmenovat jump force, neboli síla skoku. Zároveň si zakomentujeme tadyhle náš move input y, to uděláte pomocí dvou lomítek a zakomentujeme tady taky v tom našem fixed update to, co nám tu červeně podbarvilo, protože nechceme, aby se hráč mohl hýbat po ose y, chceme jenom x a tu osu y upravíme právě skokem. Proto taky v player velocity přepíšeme tuhle tu pravou část na player.velocity.y, které bude ovlivněné pouze a jenom gravitací. anebo nebo teda tím skokem. Teď využijeme tu naši funkci void update, která se updateuje každý snímek obrazovky a napíšeme tam podmínku if input. Get button, hodíme závorky a uvozovky a napíšeme jump. To znamená, pokud hráč drží tlačítko, které ovlivňuje skok. V našem případě to bude mezerník. Hodíme end, dvakrát napíšete end a to znamená a současně. Ta podmínka musí pak splňovat ještě nějakou další věc. A tou naší věcí bude can jump a závorky. Tohle to bude proměna s návratovou hodnotou, bude se jmenovat Ken Jump a my ji budeme teprve muset nastavit, proto ji máme teďka podbarvenou červeně. Toho si ale nebudeme všímat a mezi tím napíšeme do té naší podmínky, co to má udělat, pokud teda hráč zmáčkne mezerník nebo drží mezerník a může skočit. V takové chvíli budeme chtít upravit tu jeho hráčovou rychlost, player velocity, a to už znáte tady z toho dolního fixed update. Takže napíšeme rovná se new. Vektor 2 a napíšeme 0, protože nechceme, aby to upravovalo jeho rychlost na ose x. Teďka upravíme tu jeho rychlost na ose y pomocí toho jump force, které jsme si už předtím vytvořili, tuhle tu proměnou síla skoku. Teďka nastal čas, abychom si vytvořili tu naši proměnou s návratovou hodnotou, která se bude jmenovat canjump. Takže napíšeme public, boolean, neboli bool, canjump, závorky a složené závorky. Proměné s návratovou hodnotou jsem, myslím, už popisoval v minulosti. Jsou podobné jako naše funkce void, ale tyhle ty proměné s návratovou hodnotou navrací hodnotu, která odpovídá jejich typu. Takže tahle ta naše boolean bude navracet hodnotu pravda nebo nepravda. No a my si v téhle té naší proměně, která teďka slouží zároveň jako funkce, můžeme vypsat nějaké parametry a nějaké další části kódu. Vytvoříme si nový 2D vektor, který si pojmenujeme position a tenhle ten vektor okamžitě dosadíme a bude roven player.position, neboli pozici hráče světě. Za to si vytvoříme další proměnu, která se bude jmenovat Raycast Hit2D, už to tady máme v nabídce, Raycast Hit2D, a ta se bude jmenovat Left Check, neboli kontrola levé strany, jednoduše řečeno. A tu okamžitě taky dosadíme, ta bude mít hodnotu physics2D.raycast, a do závorky teď budeme muset vypsat parametry. My totiž teď jdeme vytvořit jakýsi neviditelný paprsek, který z nějakého směru, který mu udáme, poletí. Dokud se nedotkne něčeho a neřekne nám: Hele, něčeho jsem se dotkl, jestli je to zem, tak teďka můžeš skočit. Takže my teď budeme muset dosadit parametry pro ten náš paprsek. Prvním z těch parametrů je počáteční bod, ze kterého má být vyslaný. Tím bude ta naše pozice, position, a k ní přičteme polovinu šířky hráče, takže napíšeme new vector a do závorky napíšeme minus, protože jdeme směrem doleva, player.transform, Tečka .local scale, což znamená šířka toho našeho hráče. Tečka .x a vydělíme to dvěma. A napíšeme čárku a nula, protože nechceme upravovat y, ze kterého se to má vystřelit. Teď napíšeme za tu závorku čárku a jdeme dál dopsat ty naše parametry. Tím druhým je směr a to bude vector2.down, protože jdeme prostě dolů. A my si teďka budeme chtít přidat další dva parametry navíc, volitelné parametry, takže zase napíšeme čárku a tím prvním z nich je vzdálenost, kterou má ten náš paprsek urazit. Nechceme, aby letěl do nekonečna, ale chceme, aby se v určitém bodě zastavil. Tou vzdáleností zase bude polovina výšky toho našeho hráče a přičteme k tomu malilinkou hodnotu aby ho to trošičku přesahovalo. Takže napíšeme znova: player.transform.localScale.y, zase to vydělíme dvěma a přičteme k tomu 0,5f. Nezapomeňte napsat desetinou tečku, protože jsme v angličtině a tam se nepoužívá desetiná čárka, ale tečka. A za to napíšeme ještě čárku a napíšeme si tam ground. A ground je proměna, kterou zatím nemáme dosazenou. Tahle ta proměna bude značit vrstvu, kterou chceme zaměřit. Vy totiž ve 2D můžete mít vrstvy těch vašich objektů, třeba obrázku, že jsou za sebou vrstvené a my budeme chtít zaměřit vrstvu, která bude země. Tu si dosadíme, jak tohleto celé dopíšem. Pojďme teďka tohleto celé zduplikovat. Zase hodím Ctrl D, abych zduplikoval celý řádek. Left check přepíšu jako right check a teďka jenom vyměním tadyhle to minus za plus, respektive smažu to minus, takže půjdeme směrem doprava. Teď máme vytvořené ty naše dva paprsky. Ony jsou neviditelné, neuvidíte je. Můžete je udělat viditelné tím, že vložíte tenhle ten kód. Je to tadyhle ten hnus. Tenhle ten hnus je prakticky to, co jsme napsali tadyhle dolů. Jenom ten paprsek bude viditelný. Já vám tady ten kód nechám a můžete si ho sami skopírovat a popíšu vám mezi tím, jak vůbec funguje. Vkládám ho do funkce Update, aby se zobrazoval každý snímek, aby byl neustále viditelný. Zase jsme si tam vytvořili nějakou dočasnou proměnou Position a zároveň vytvoříme pomocí debugu, napíšeme debug.drawRay, nakreslí nějaký ten paprsek a do toho vložíme tu naši pozici a přičteme k ní zase tu vzdálenost, ze které se to má zobrazovat. No a pak jenom zvolíme barvu, tenhle ten kód nebudu víc vysvětlovat, přepište si ho, jestli chcete. Znova říkám, je to prakticky to samé, co jsme psali tadyhle dolů, jenom to teďka bude viditelné a je to napsané jinou formou. Teď raději dopíšeme tuhle tu naši proměnou s návratovou hodnotou a dáme jí právě tu hodnotu, kterou má vrátit. Takže napíšeme podmínku if left check .collider. Teďka uděláme dvě svislé čáry, uděláte je pomocí alt a dvoj TV. Right check Collider. To znamená, pokud ta levá kontrola najde nějakou kolizi nebo najde zem, která je pod hráčem, anebo ta pravá kontrola najde nějakou tu zem, která by byla pod hráčem, tak napíšeme return true a teďka napíšeme else return false. Takže pokud to teda najde nějakou kolizi, tak nám to řekne, hej, můžeš skočit, a pokud to nenajde, Řekne nám to, skočit nemůžeš, vrátí to nepravdu. Teď už nám zbývá poslední věc, a to je vytvořit si tadyhle tu detekci toho, že hráč stojí na zemi, nebo respektive vytvořit nějakou proměnu, která bude reprezentovat tu naši vrstvu, která je tou naší zemí. Takže tu já si vytvořím tadyhle pod ten náš input a napíšu public layer mask, a ta se bude právě jmenovat ground. Vidíte, že se nám to už vybarvilo krásně bíle, už tam nemáme žádnou červenou a tímhle tím by celý kód měl fungovat. Tak já přejdu zpátky do Unity, mám to už reloadnuté a budeme muset prvně upravit všechny věci, které tady máme. První z nich je ten Jump Force, neboli síla skoku, tu nastavíme na nějakou pětku, to Rigid Body hráče se nám samo dosadí, Move Input necháváme tak, máme ho tu jenom jako ukázku a tenhle ten náš Ground přepneme na Platforms. A v téhle chvíli zvolím i tu naši zem a tadyhle vpravo nahoře, Jí do té vrstvy, ve které je, Nastavím, že je právě v platformách, aby to detekovalo. No a já, kdybych teďka kliknul na play, když dám doleva doprava, můžu se hýbat, a když teďka dám mezerník, tak hezky můžu vyskočit. Pokud bych drtil ten mezerník, nic to neudělá, ale pokud bych ho držel, tak nám to automaticky zdetekuje. Že se ten náš paprsek něčeho dotkl. Ale vidíte, že skáču tak nějak ve vzduchu, že se odrážím prakticky od ničeho, že víceméně levituju. Je to z toho důvodu, že ten paprsek je příliš dlouhý. Já radši tu hodnotu rychle změním a změním ji tak, že si přidám radši proměnou, která bude upravovat to, jak dlouhý je ten paprsek. Takže napíšu public float, ray limit, a tu si potom budu vždycky upravovat v tom našem editoru pak ji tadyhle vložím. Namísto toho našeho prodloužení o polovinu nějaké té jednotky, tam bude ten můj ray limit, který si sám vyberu v editoru v Unity, jak sám prakticky budu chtít. Takže když teďka kliknu na hráče, vidíte, že mám tadyhle vpravo dole ray limit a ten si nastavím na nějakých 0,1 nebo možná i míň můžu klidně 0,05, ať není příliš dlouhý. Takže teďka, kdybych chtěl skákat, tak vidíte, že to hezky detekuje až ve chvíli, kde se dotknu víceméně té země, protože je to fakt kratičké. Samozřejmě tu rychlost dopadu můžete upravovat tou silou gravitace. Pokud bych ji zvedl na nějakých 3,5 a vyskočil bych, tak vidíte, že ta gravitace je silnější a že padám mnohem rychleji že si s tím vyhrát, můžete tyhle ty hodnoty upravit. No a ještě jsem vám slíbil, že vám ukážu právě ten paprsek, který nám vystřeluje z toho hráče. Takže já kliknu teďka na scénu a zaměřím se tadyhle na hráče, zazumuju a vidíte tadyhle takovou maličkou zelenou čárečku. Je hodně těžko vidět, ale ta zelená čárečka je právě ten náš paprsek, který z hráče vystřeluje. Takže to je délka toho našeho paprsku. No a já koukám, že mě z nějakého důvodu selhalo nahrávání, takže celé outro musím dělat znova. Takže tohle to bude konec videa, doufám, že se vám video líbilo, že se vám tohle to bude hodit, protože je to prakticky základ 2D pohybu pro 2D hry. Pokud se vám líbilo, hoďte tam like, můžete sledovat další moje tutoriály, můžete se podívat na tutoriály z Minecraftu, můžete mě podpořit taky odběrem, můžete napsat komentář, stílet mě, nebo mi hodit donate na BuyMeCoffee. Uvidíme se zase příště, zatím se mějte krásně a nazdar. Hands up,